Hezký dobrý páteční den. Největší problém českých a moravských vesnic je číslování. Tohle je číslo 175 a je vedle čísla 131 a za ním je číslo 28. Prostě je v tom trošku nepořádek, ale nakonec vždycky najdeme toho, koho hledáme. A dneska hledáme v Bechlíně u Roudnice nad Labem paní Milušku, které posílá kytici Staruží od Blaníku a od Florej její dcera Romanka. Proč, to se dozvíte za chvíli, pokud bude doma. Blaník růže přináší. Dobrý den, vy jste Miluška? Ano. Dobrý den, já jsem z rádia Blaník. My máme na Blaníku takovou soutěž, která dneska končí a vaše dcera Romanka pro vás vyhrála 100 růží. Tak si prosím vezměte, je velmi těžká. Co byste chtěla Romance vzkázat? No, že jí moc krát děkuju, ale nemá rozum. Nemá rozum. Já myslím, že má rozum. Vy máte 25. ledna narozeniny, tak hodně zdraví a štěstí. Děkuju moc. To vám vzkazuje Romanka, já vám to přeju za všechny posluchače naše. Ještě mi řekněte, jak se máte v roce 2021? No jo, jde to, jde nestěžuju to. Si, no. Musím se, já se omlouvám, jsem vypadla bez roušky. Jo. Ne, dobrý děk, tak já chráním vás, chráněný jsem, takže všechno v pořádku. Miluško, mějte se krásně, ještě jednou všechno nejlepší a pozdravujte ode mě Romanku. Ano, já vám děkuju a dceři taky moc děkuju. Děkujeme vám, tak se mějte hezky, naschledanou. Tak to byla další kytice Staruží, ještě nás čeká jedna v Ústí nad Labem a to uvidíte možná zítra, možná dneska, podle toho, jak to stihneme na ten Facebook dát. Mějte se hezky. Yeah.